Tak poté, co před 20 lety odsud odešla sovětská armáda, tak to území, kde se vyskytuje celá řada ohrožených a vzácných druhů stepních živočichů i rostlin, tak začalo degradovat, začalo zarůstat agresivními křovinami, agresivními druhy tráv, které v podstatě odsud ty ohrožené druhy živočichů a rostlin vytlačovaly. A proto se v podstatě v těch posledních letech velmi intenzivně přemýšlelo, jak tenhle proces degradace toho území zastavit. A proto jsme přišli ve spolupráci s vědci z Akademie věd, z Jihočeské univerzity, z Karlovy univerzity s projektem, který vrací na tohle území velké kopytníky, kteří v podstatě po tisíce let v celé Evropě udržovali právě ten otevřený stepní charakter přírody. Alternativy vůči těm divokým zvířatům jsou velmi drahé a jejich dopad na přírodu není tak dobrý, protože například léčení těch domácích zvířat potom vede k tomu, že do toho ekosystému se dostávají ty látky z těch léčiv, včetně některých jedovatých látek, a vůbec celý ten proces té veterinární péče o ty domácí zvířata je velmi drahý. V podstatě oni budou celý rok volně na těch pastvinách. Pokud mají zdroj vody a dostatečně velký prostor, tak nepotřebují v podstatě žádnou péči, ať už veterinární nebo nějaký chovatelský dohled, nepotřebují péči o kopyta, péči o srst, jsou skutečně dokáží se sami o sebe postarat. Tam to musí být.